Vážení spoluobčané, rok 2020 se zapsal do naší historie způsobem, který bychom před rokem ani ve neočekávali. Nikdo z nás nevěděl, co to je COV-19, SARS-CoV-2 nebo pandemie koronaviru. Nejsou toho plní všechny sdělovací prostředky či sociální sítě. Naštěstí jsou i jiné zdroje informace, jako například televize Beskyt, která nás v průběhu roku ve svých reportážích informovala o pozitivních zprávách. Jistě si vzpomenete na reportáž, která nás seznámila s mimořádnou aktivitou, kdy naše ženy našily na 6,5 tisíce roušek a hasiči rozvezili spolupčanů na 1000 litrů lihu na desinfekci. Jistě si vzpomeneme na významné výročí 50 let od založení oddílu moderní gymnastiky. Házenkáři uspořádali dva letní tábory pro děti, z nich se první nesl v duchu olympijských her. A z oblasti sportu také výkon našeho ultramaratonce Tomáše Štveráka, který opakovaným během na radošť překonal výškový rozdíl Montverestu na jeden zátah a to hned dvakrát. S karanténou se vyrovnávali i tanečníci Malého Beskydu, kteří zkoušeli na dálku přes počítače, notebooky či telefony pod vedením Jiřího Krčmy. Odbor kultury a sportu připravil turistickou hru o Zubři a také zajistil promítání letního kina. Ale to nám zpříjemnilo naše koupaliště, které bylo v září minulého roku vyhlášeno stavbou roku 2019 z Línského kraje. Další, dle mého názoru příjemnou událostí, bylo spuštění provozu dětské skupiny pro děti od jednoho roku v prostorách bývalých jeslí na sídlišti a naše seniory jistě potěšilo zahájení provozu senior taxi. O tuto službu je mimořádný zájem. Také mě potěšilo zájem výstavby lékařského domu a domu s počovatelskou službou. Stavba nám roste před očima a můžeme se těšit na jaro příštího roku, kdy budou otevřeny ordinace lékařů a obytování pro 22 našich spolupčanů. Z investic stojí za zmínku také realizace křižovatky u městského úřadu a zároveň rekonstrukce Smuteční síně a také tréninkové hřiště s umělým povrchem. Jak sami vidíte, i přes problémy, se kterými se v dnešní době musíme potýkat, je opravdu čím se pochlubit. Naše město je plné báječných lidí, kteří pomáhají druhým, kteří se ve svém volném času věnují mladým, sportovcům či kultuře a spolkové činnosti. Za to všem patří velký dík. V prosinci už loňského roku zastupitelstvo města schválilo rozpočet na rok 2021, ale taky dokument nazvaný Plán rozvoje města 2021 až 2025. Naším záměrem bylo představit tento dokument široké veřejnosti, což nebylo možné, a tak bychom chtěli uskutečnit toto seznámení do poletí tohoto roku. Tento dokument je živý dokument, a bude do něj v průběhu let možno doplňovat aktuální potřeby města. Nejvýznamnějším investicím na nastávající období bude patřit rekonstrukce klubu. Část finančních prostředků bychom chtěli vyčlenit pro tzv. participační rozpočet, kde vy budete rozhodovat, které investice ve vašem okolí upřednostníte. Předpokládám, že tento záměr už bude součástí rozpočtu roku 2022. Jsem rád, že Zubří je město, které má co nabídnout mládeži, rodinám i seniorům. Vážení spolupčané, přeji nám všem do tohoto roku především pohodu a hodně zdraví.